Bah. Takže, čau, dobrý den, já jsem Buket a vás vítám u dalšího streamu, jo, ještě. U dalšího streamu zase zde na Twitchi. Ahoj, Vulkan. Dneska asi budeme pokračovat třetí epizodě, jistě. Ale, než se na to vrhne, tak si tu chvíli pokecám. Jak pak se vám vede, to trošku, nech to trošku rozjedem. Jak nahla. Počít. OK. Co s tím jedu? OK, co s tím mikrofonem je? Wait a minute. Tady něco není v pořádku, tady něco nehraje. Něco tu moc nehraje. Proč to nefunguje? Proč je to najednou tak potí? No, s tímhle jsem našiboval. Na čo musím narazit? Správně zapojený, tak proč? Proč jsem najednou tak potichu? No, teď. Proč? OK. Co s tím do píči? Seriózně, fakt mě musí pořád něco srát. Schválně. No. To je fakt. Wait a minute. Tak. Jo. Hello. Teď by to mělo. Ne. Jo. Ne.
JACOB3112 mě právě sleduje.